don't smell of us. Get exactly the time. But we will find out a little bit later when we are seeing the fourth formation about the final decision of the referees according to the photo finish. They're very just focused on the progress. They're never the outcome. Like talking to their coach René Olsen, he's very much on there. Představujeme si ale finalisty kategorie K1 muži 200 metrů, dráha číslo 1 a Argentinec Ruben Rezola Bojsar. Dráha číslo 2 a to je Švéd Petter Menink, letos 6. na mistrovství Evropy, 3. ve světovém poháru v Bělehradě. Světový pohár číslo 3. Brit, titul mistra světa, je to poslední, co musí být. Je to absolutní mistr. Dvoustovky, mistrovství Evropy, první místo, světový pohár, první místo a tak dále a tak dále. O Britovi ještě mluvit budeme. Tohle to je ale Běnče Horvát, závodník, který reprezentuje Maďarsko. Letos 2. na mistrovství Evropy, dráha číslo 5 a dostáváme se ke Srbovi Marku Dragislovečovi, závodník, který bude mít dobrý vhled na soupeře po levé i po pravé straně. Dráha číslo 6 a Kazachstánec Sergej Tokarinsky, závodník, který bude bojovat o svoji šanci. Dráha číslo 7 a to je Jevgeni Lukancov z Ruska, 9. muž na mistrovství Evropy, i on se vešel do finále, nakonec tam skončil na poslední pozici. Dráha číslo 8 a to už je vítěz, respektive 3. muž prvního světového poháru v Portugalsku, Alexej Rumjancev z Lotyšska, který stál tedy na dvoustovce nastupních vítězů, a dráha číslo 9, Francouz Maxime Bimon, 5. muž mistrovství Evropy, vítěz 1. a 3. světového poháru. I expect to see the fight, especially between lanes 3, 4 and 9. Liam Heath, Vence Horvat and Maxime Bumon. Liam Heath, the man who won everything except the world title in K1 men 200 meters, the man who has the gold and silver from Rio, the bronze from Olympics in London 2012. Vence Horvat, the incumbent world European champion, and Maxime Bumon, the winner of the first and the third World Cup of the season 2013. Right now starting the K1 men category for 200 meters. Maďar na druhém místě, muž, který vyhrál olympijské zlato, který vyhrál mistrovství Evropy, který vyhrál celou řadu světových pohárů, kompletuje svoji sbírku. Největší ESO v kategorii mužů, Liam Heath z Velké Británie, je mužem, který bude svítit na první pozici K1 mužů na 200 metrů a bude se také těšit na stupně vítězů, na které tady v Račicích v České republice bude pamatovat jako na žádné jiné, protože dokázal vyhrát úplně všechno, kromě titulu mistra světa. To platilo ještě ve chvíli, kdy jsme si představovali závodníky, ještě dokonce ve chvíli, kdy závodníci odstartovali. Tohle to byl Vence Horvát a Maďar, jeho startovní reakce, už jsme mluvili o jeho úzkém úchopu, neskutečně silných pažích, něco podobného platí také pro Srba. Mnohem lehčeji a dynamičtěji působí Brit, který se nám určitě také objeví v dráze číslo 3, pokud se podíváme na závodníka, který je mistrem světa a pokud se zapíše rok 2017, tak je toto poslední, co tomuto fenomenálnímu Britovi ve sbírce ještě chybělo. Tady vidíte jeho dojezd a my jsme tady teď z komentátorské věže sledovali krásný rozdíl ve výrazu tváře tohoto muže a vy ho myslím uvidíte také ve střihu kamer České televize. To koncentrace, to napětí, teď to očekávání a teď uslyší svoje jméno. Teď se podívejte na to, jak vypadá jeho tvář při závodě. Za chvíli uvidíte v záběru České televize na MOLu, kde v tuhle tu chvíli čeká, že bude jeho loď přeměřena, aby byla jistota, že je všechno 100% v pořádku. Jeho tvář vypadá v tuhle chvíli zhruba takhle, úsměv od ucha k uchu až k jeho čepici. Slaví Listerhoz, ESO World Champion. Lion Heed is the number one of category K1 man for 200 meters. Bence Horvat in the second place. Alexei Lukasiev in the third.